prosím a získá sebe privědom. Smutok je pryč, štěstí má naplňáš, učíš má láskou žít. Tvoja láska je silnější než větor, ona vyšša je, než najvyšší štít. Lepša je, než do oceánu změnila můj svět. Tebe dýchám, pre teba tu som. A viem, láskou si ma získal, k sebe priviedol. Smutok je preč, šťastí ma naplňáš, učíš ma lásku žiť. Tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je než najvyšší štít. Lepšia je než do oceánu. Modlit. Nebeský Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista jsme přišli i dnes na toto místo jako důkaz toho, že Tvoje láska změnila náš svět. Jako důkaz toho, že jsi pronikl až na dno našich srdcí. Odstranil jsi vše, co tam být nemá a připravil jsi nás i dnes pro setkání se s Tebou. A tak tě moc prosím, aby si požehnal tohle zhromáždění. Prosím tě, aby Duch Tvůj svatý mocně pronikal do našich srdcí, potěšoval, povzbuzoval, naplňoval radosti. Milujeme tě, Pane, a vyznáváme, že bez tebe nechceme žít. A tak se radujeme, že i dnes jsi uprostřed nás, proto aby si našim životům dal smysl. Nech tvé jméno je navěky požehnáno a oslaveno, protože jsi veliký Bůh. Chvála ti za vše, Pane, patří jedině tobě. A tak přijmi dnes z našich srdcí, z našich úst všechno to, co ti chceme klást na oltář. Prosím, oslav se skrze písně, básně, oslav se skrze tvé svaté slovo. Milujeme tě a věříme, že ve tvé blízkosti nám bude dobře. Amen. Prosím, posaďte se a ještě s mladými zpívejme jednu píseň. Duchu svatý, Duchu svatý, Duchu svatý, Duchu svatý,
v době hluboké totality. Můj otec pracoval v dolech a přitom 30 let dělal kazatele sboru na svaté Heleně. Bylo to hodně těžké, aby to skloubil, protože se pracovalo i v neděli. A táta potřeboval být v neděli zakazatelnou. A tak prosil, aby mu nechali neděle volné, ale oni nechtěli. A tak jednoho dne jim řekl, pokud mi nedáte neděle volné, tak budu muset skončit. A skutečně mu dali jasně najevo, že to bude po jejich. Po čase si ho předvolali na kobereček a jeden z inženýrů mu řekl, podívej, domluvíme se. Ty budeš přicházet do práce a místo tebe bude kázat jiný. A tata říká, ale to není možné, já tam musím být. A on říká, boháčku, ty si myslíš, že jedině ty můžeš kázat? Ty si myslíš, že třeba já, důlní inženýr, bych to nemohl vzít místo tebe? A táta říká, ne. Říká, to mi chceš jako říct, že jsem nevzdělaný? Ty si myslíš, že já si neumím připravit kázání? A táta říká, to o tom nepochybuji. Věřím, že byste dokázal připravit dobré slovo. Ale něco v něm bude chybět. A říká, a co? A táta říká, Duch Svatý. On říká, a to je kdo? Říká, to je ten, kterého vy neznáte. To je ten, který slovu psanému dává moc. A kázanému slovu dává moc. Vy byste si připravil krásnou přednášku, ale nebyl by tam duch. Tak mu řekl, tak běž a kaž. Bratři a sestry, sešli jsme se tady, abychom oslavili příchod Ducha Svatého na tento svět. A já bych si přál, aby to bylo právě v tomto duchu. V duchu uvědomění si, že je to Bůh, který psanému slovu dává moc. Který našim životům dává moc. Naším svědectvím dává moc. Protože bez něho nemůžeme udělat vůbec nic. A tak nech i toto dnešní shromáždění společné nás vede k vděčnosti za to, že Pán Ježíš Kristus splnil svůj slib a tohoto Ducha Svatého poslal mezi nás. Všechny vás velmi srdečně vítám. Vítám i našeho hosta, který na dneska bude sloužit Božím slovem. Zůstal tady mezi námi od včerejška a tak máme z toho radost. Bratr kazatel Ilie Milutin nám bude dneska sloužit a my se z toho těšíme. Teď budeme zpívat společně píseň číslo 138. Oslavíme našeho Pána písní společnou číslo 138. Boží duch, kde pracuje, tam se srdce změňuje. Probouzí se žádost čistá, svět a ďábel nemá místa. Boží duch, kde pracuje, tam se srdce změňuje. 138. Thank you.
I dnes budeme mít příležitost se modlit. A takový úvod k dnešním modlitbám prosím bratra Honzu Žohu. Pokoj vám, bratři a sestry. My povstaneme a budeme číst text, který je zapsán ve Skutcích apoštolů v 2. kapitole, 22. až 27. verš. Skutky 22 až 27. Zde mluví Petr. Muži izraelští, slyšte tato slova. Ježíše Nazareckého Bůh potvrdil před vašimi zraky mocnými činy, divy a znameními, která mezi vámi skrze něho činil. Jak sami víte, Bůh předem rozhodl, aby byl vydán a vy jste ho rukou bezbožných přibili na kříž a zabili. Ale Bůh ho vzkřísil, vytrhl jej z bolestí a smrt ho nemohla udržet ve své moci. David o něm praví, viděl jsem Pána stále před sebou, je mi po pravici, abych nezakolísal. Proto se mé srdce zaradovalo a jazyk můj se rozjásal. Na to i mé tělo odpočine v naději, neboť mě nezanecháš v hříši smrti a nedopustíš, aby se tvůj svatý rozpadl v prach. Prosím, posaďte se. Téma k dnešní modlitební chvíli je jasné, je to Duch svatý a narození církve. A já jsem se, když jsem o tom přemýšlel, rozhodl jsem se, že se vlastně pořádně podívám, kdo je Duch svatý. Duch svatý je Bůh, který způsobuje v našich životech zvláštní věci. Jednak způsobuje v našem srdci to, že jsme ochotni uvěřit zvěsti o Ježíši Kristu a jeho spasitelném díle a o tom, že ho Bůh poslal pro nás. Pardon. Dále působí, že písmo pro nás přestává být nesrozumitelné a dává mu promlouvat do našeho srdce a života. A to tak, že z něj můžeme čerpat živé Boží slovo Kristova evangelia. Duch svatý je ten Bůh, který z pověření Kristova způsobuje v naši víru. Je to zapsáno v 10. kapitole Římanům. Zůstaňte sedět, já to přečtu. 17. 18. verš. Víra je tedy ze zvěstování a zvěstování z pověření Kristova. Tam se však, to snad nikdy neslyšeli zvěst, ovšem, že slyšeli. Po celé zemi se rozlehl jejich hlas. Do nejzazších končin jejich slova. A tak Duch svatý utvrzuje v našem srdci víru. Duch svatý, když v nás působí, přestáváme si být jisti sami sebou. Když působí v našem vnitřku, v našem srdci, otřásá naši sebejistotou, ukazuje na naše hříchy a vede k jejich vyznávání a následně k pokání. V Římanům 8:16 je zapsáno, tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. A tímto veršem on potvrzuje, že poté, co my vyznáme ty hříchy a činíme pokání, on utvrzuje, dává nám jistotu, že nám odpustil. A je to znovu Duch svatý, kdo vkládá do našeho srdce naději na věčný život a naši víru upevňuje. To je v tom 17. verši. A jsme-li děti, tedy i dědicové Boží, spoludědicové Kristovi. Trpíme-li spolu s ním, budeme spolu s ním účastní Boží slávy. Duch svatý dává rozličné dary, dar uzdravování, povzbuzování, prorocké řeči,
mluvení v jazycích, dar moudrosti. A ovoce těchto darů a ovoce Ducha Svatého, o tom ovoci si čteme v listu Galackým, v 5. kapitole 22. verš. Ovoce Božího Ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost. Ta největší z toho je láska, ten největší dar, skrze kterou se uskutečňuje obecenství v církvi. A skrze tyto dary, nebo skrze toto ovoce, se potvrzuje naše synovství, jak jsme ostatně již slyšeli včera. A tak bychom teď povstali a děkujeme Pánu Bohu za Ducha Svatého a pozveme ho mezi nás, ať tady mocně působí. Když můžeme si připomínat Ducha Svatého na tuto zem, tak děkuji ti, drahý Pane, za to, že ty jsi nás přijal za syny a dcery. Děkuji ti za to, že jsi nám tak dal Ducha Svatého, aby jsme rozpoznavali dobré od zlého, aby jsme se mohli dotýkat hned tobě. Tak aby to slovo tvoje bylo živé v našich životech. Tak, drahý Pane, já ti děkuji za Ducha Svatého. Děkuji ti za to, že tady je mezi námi. Děkuji ti za to, že nejsme prázdní, že ty nás naplňuješ, Pane, svým živým slovem. Děkuji ti, Pane, za všechno, co tak můžeme z tvé ruky brát. Přijímám, tak se mohli růst v tobě a tak přibližovat se k tobě, Pane, a jít po cestě víry až do konce. Tak, drahý Pane, já ti děkuju za každého bratra, za každou sestru, kteří jsou tady a vypošlu požehnání pro každého jednoho z nás. Tak chválím a vyvyšuju tvé jméno. Amen. Amen. Bez kloče. Pane, děkuji za to, že jsem dnes ráno měl jsem přijít do toho Božího sboru. Poženej, prosím tě, našim Božím sborům. Můžem se zaštít nemocné našim sborům. Za ty ostatní pomáhy. Prosím tě, na tu kazateli v jeho práci, těžké by nám mohli kázat. Lep svaté slovo, modlit se a své děti, naučit a ochránit od všeho zlého. Děkuji ti za to, že v této zemi můžeme si hodně věřit svou víru a že nejsme pronásledují, jak je to v jiném světě, je to špatného zlé světa. Ještě jenom, Pane Bože, mohl tak, děkuji za to, že jsem tebe uvěřil a že jsem zde v tomto zboru našel tu duši. Amen. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že jsi nás tak nenechal na pospas tomuto světu a všem naukám, který tento svět má, ale dal si Ducha Svatého, který nám tak dává poznat pravdu. Děkuju za společenství tvého lidu a to, že se můžeme pozbuzovat ve víře, a tak prosím za to, aby si nám tak požehnal tento čas. Amen. Pane Ježíši, já ti děkuji, že můžeme dnes slavit tento den. Děkuji ti za tento den a těším se na další dny s tebou. Tě uzdravím moji babičku a prosím, požehnej pana bratra kazatele a taky prosím tě, uzdravuj moji celou rodinu, ochraňuj je. Amen. Amen. Děkuji ti tak, Pane Ježíši, že se nás tak shromáždili jako svůj lid, jako svoji církev, abychom tě uctívali, chválili a děkovali, Pane, za vše. A tak já ti děkuju moc za dar tvého svatého ducha, že se nám tak poslal, Pane, svého ducha jako přímluvce, utěšitele, ale i který nás uvádí do všech té pravdy. A tak já ti děkuju, Pane, za tento obrovský dar. A tak mě prosím, aby si otevřel naše srdce pro své další slovo. Ano, aby tak tvé slovo bylo kázáno ve tvé moci. Naplň tak i bratra kazatele svou mocí, aby ano, jsme tak tvé slovo slyšeli ve tvé moci, protože bez tvé moci, Pane, je to byla pouhá přednáška o ničem. A tak prosím, Pane, abychom tvé slovo uchovávali v našich srdcích a dej nám víc lásky jedním druhým. Ano, abychom ty kořeny, které máme, abychom tak nesli na nich ovoce a lidé tak kolem nás, Pane, rozpoznávali, že patříme tobě, že jsme tvými učeníky a tvé slovo hlásali i svým životem, i svými slovy.
A tak ti za to děkuju a prosím požehnej. A tak na to spožehnej naše shromáždění toto a tak na tebe očekáváme i tuto chvíli. Děkuji za všechno, pane. Amen. Amen. Já ti chci poděkovat, pane, za svátek letní, že tady stojíme jako tvůj lid. Tady jsme tady takové malé státice a já ti chci moc poděkovat za to, že tak skrze svatého, pane, tak naplňuješ slovo, které je psáno, že ovce tvé hlas tvůj slyší a tak ti chci poděkovat Duchu svatý, že jsi přišel do našich životů, do našich srdcí, aby jsme měli obecenství s tebou, pane, a aby slyšeli hlas, pane, když, pane, nestratíme žádné slovo, a které tak přichází do našich srdcí, které ti daruješ a zpomáhají nám, pane, aby jsme tak se nezarmucovali tebe a aby jsme tak se cítili tvoji lásku, pane, a tvojí svatosti a krásu. Děkuji ti za to, Otče, ve jménu Ježíši Krista. Amen. Amen. Děkuji, pane Ježíši, že jsme se mohli sejít na tomto místě. Děkuji ti za náš zbor, tak prosím, požehnej bratru kazatele výklad u Božího slova. Amen. Amen. Svatý Pane Bože, já ti moc děkuju za to, že jsi nás našel, že jsi nás uzdvihl, že jsi nás očistil a že napřímuješ naše stezky. Tak skrze Ducha svatého, který nám byl dán. Já ti moc děkuju, pane, za to, že my jsme svatí, protože ty jsi svatý. Chválím tě. Amen. Pane Ježíši, děkuji za ten dnešní den, za milost a lásku, za to, že jsme mohli přijít do tvého domu a děkuji ti za tvého ducha, kterého jsi seslal na tento svět, tak to prosím, aby prochází našima řadama a promlouval do našeho srdce, pane Ježíši, aby jsme neodcházeli tady od těch prázdným, ale ať odejdeme naplnění duchem tvým svatýmosti. O to prosím, prosím tě taky o všechny, které nemůžou být tady mezi námi, pane, tak tě prosím, aby jsi mi požehnal všude tam, kde jsou, pane. Prosím tě taky o všechny nemocné, aby si je uzdravoval, že jich je mnoho, že to jsou, pane, z našeho sboru, ale jsou, pane, i ty, které jsou kolem nás, ale tě prosím, aby si je uzdravoval, aby si dal poznat tu tvoji moc. Tak za všechno ti děkuji a prosím tě, požehnej bratru kazateli tvému, požehnej mu výklad tvého slova, pane, moc tě o to prosím, tak ze všeho, ať jsi osloven, amen. Pane Ježíši, chceme ti poděkovat za ten 50. den, ve kterém si na tvoji církev a na ty, kteří tě milují a kteří tě poslouchají, poslal Božího svatého ducha. Děkujeme ti za něj a vyznáváme, že ho potřebujeme, abychom měli sílu k životu. Tak tě prosíme, aby si nás nově naplnil tvým duchem a aby si požehnal toto slavnostní shromáždění. Amen. Pokorně tobě děkujeme, pane, za tento nový den, kde jsi nám daroval jenom z tvojí milosti, kde můžeme vidět, že se k nám schráníš skrze svojho ducha. A proto ti děkujeme, že tento čas milosti ještě trvá. Prosíme tě, aby si skrze svojho ducha prosím, aby víš, že ještě jsi mnoho, aby si pro všechny přišel, aby nikdo nezahynul. Děkujeme ti za tvoji dobrou lásku a prosíme tě, aby všude tam, kde bude hlása na tvoje slovo, ono uvíňovalo také, probudilo, co by zachráňovalo ty, kteří ještě spí v zahynu. Tak tě prosím, požehnej si i to další slovo, ať jich svědků mocní, tak aby oni podávali tvoje slovo tak, jak bychom potřebovali. Všechno pojedeme do ruku. Amen. Krásný den, který s nám dal, že děkuji ti za tu slavnost velikou, kterou s nám dal, že pan Ježíš, že jsi se vzal katrou svatou na tuto zemocky, za to děkuji, děkuji ti za svoji mezi nás, že aby naši pan Ježíš obdivnil každého pan Ježíš, tím svatým nebojím, který má moc na námi odtí, za to děkuji, děkuji ti za slovo, které děkuji ti za bratři, který budou hlásit slovo. Děkuji ti za všechny bratři a sestry a všechny, kteří se sešli do domu tvého, jak jsme měli duchem tvým svatým a hrdečka do dvěho z domu tvého radosti a činí, že ty jsi, pane Ježi, vzal moc na nebi na zemi, že jsi zvítězil na smrti, ale že jsi sešel ducha svatého, který nás posiluje a můžeme žít moc.
Moc tě prosím, pane Ježíši, za všechny nemocné, kde se nacházejí, kde jsou všichni, jsou nemocní, důvící, všechny na úplně svých domech, na uškách, který, pane Ježíši, potřebují od tebe to nejlepšího lékaře. Pane Ježíši, a odpust lékařům, které jsou nemocní, a nemocní všichni, kteří jsou nemocní, tak jim si ty přál, nemocní duchy, které, pane Ježíši, ty si je prosím všechny. A prosím tě za všechny ty, které, pane Ježíši, pane, které ty budeš tam doma, i dej se jim poznat mě do počasí rozhodnout. Pane, pojď se mě jistě. Za všechny ty děkuji, že jste mezi námi a buď na lepším místě. Amen. Pane Bože, já tě moc děkuju za to, že jsi dal svého syna, za to, že za nás zemřel, za naše hříchy, za ty všechny, které jsme tě mohli vyznat, za to, že tak připravil celou naši minulost. A já tě moc děkuju za to, že se tak se stal Ducha Svatého, který tak mocně působí v našich srdcích a že díky tomu jsme mohli tebe poznat, za to, že tak slovo, které čteme, je tak živé a děkuju ti tak za to, že nežijeme jenom liteřem nebo nějakým zvykům, ale člověká, že žijeme pro tebe díky Duchu Svatému, který nám to do srdce vnitřil. Děkuji ti tak za to, že ty jsi dal sám sebe, abychom tě mohli poznat všichni. Děkuji ti tak za to, že ty se dáváš a nabízíš stále v čase i okolo nás. A tak že tě moc prosím, aby si tak si používal naše ústa, naše životy, naše modlitby tomu, aby mnozí, kteří tě ještě neznají, ti mohli patřit a mít s tebou věčný život v nebi. Amen. Amen. Pane Ježíši, dobře děkuji za to, že si, opět si můžeme připomínat, že jsi poslal svého Ducha Svatého na tuto zem. Děkuji ti, že i skrze tvého ducha s tebou můžeme promlouvat a ty promlouváš s námi. Tak tě chceme prosit i o to, aby si skrze svého Ducha Svatého promlouval i dnešního dne k nám. A aby tak skrze tvé svaté slovo mohli tě chválit a velbit v našich životech. A za to ti děkujeme. Amen. Amen. Děkujeme ti za tenhle dnešní den, za tu neděli udělenou pro tebe. Děkujeme ti za to, že jsme se mohli dožít tohoto dne. Děkuji za to, že už se nikdy nebude opakovat, ale děkuji za to, že ty sám ho dál svěřil a moc prosíme za to, aby jsme byli citliví na to, co ty nám říkáš. Děkuji za to, že jsi nám seslal svého svatého ducha, za to, že jsi nás nenechal osamělý, osiřelý. Děkuji za to, že k nám promlouvá, tak moc prosím za to, aby jsme na něj byli citliví, aby jsme to neuhrupávali, neuhášeli, ale aby jsme věděli, co nám chce říct, i byť něco málo věd nebo slov, tak aby jsme zůstali při tobě a moc tě o to prosíme. Poženej svého služebníka, aby v moci tvýho svatého ducha nám vyřídil tvé slovo a aby zapadlo naší srdcí. Moc ti za to, pane, děkujeme a prosíme i naše rodiny, buď milosti jejich duším, aby byli zachráněni, spasení a prosíme taky o Nikolku, aby tebe mohla pána spasitele i její rodina a nech péči její babičku. Amen. Amen. Pane Ježíši, já ti děkuji za to, že jsi si odišel, nenechal si na sami. Nenechal si na sami, ale si poslal svojho ducha. Ako tešitel k nám, aby nám všechno ukázal to, čemu nerozumíme. Aby nás viedol tvojou mocou. Preto ti ďakujem, Pane, že Duch Svätý prebýva v nás, je s nami. Preto ťa prosím, Duchu Svätý, teraz túto chvíľu. Zostup na to. Daj pocítiť každému srdcu, že si tu prítomný. Vyvíjaj každého ducha nečistého, ktorý by chcel škodiť tomu zvonu. A prebývaj iba ty tu medzi náma, Pane. Daj zdáru tomuto miestu. Daj zdáru tomuto mestu. Daj zdáru tomuto zboru. Nech ty vládneš a panuješ na tomto mieste. Skrze svojho milovaného syna Ježíša Krista. Amen. Pane Ježíši, ja ti moc děkuju za Ducha Svatého. Děkuju ti za to, že tak jak píše Biblia, že za vás vlkání nevypravitelný. Děkuju ti za to, že jsi za nás přimlouvá. Děkuju ti za to, že v nás působí touhu a že v nás působí třeba pocit viny a obvinuje nás a usměrňuje nás. Vyznávám, že bychom si
že si bez něj neumíme život představit. Děkuji ti za to, že ty jsi udělal všechno pro to, abys nám usnadnil cestu k sobě. A teď je jenom na nás, jak to přijmeme a co s tím uděláme. Tak ti moc děkuji za to, že Duch Svatý přebývá v našich srdcích, že v nás působí to, co zrovna nejvíc potřebujeme a že nás napomíná, že nás potěšuje a děkuji ti za to, že jsi to všechno zařídil tak nezvadně, že opravdu máme snadný přístup k tobě, tak moc prosím, pomoc nám, abychom nepropásli šance, které nám ty dáváš. Moc prosím taky pomoc nám svědčit druhým a prosím pomoc nám, aby na našem životě bylo vidět, že jsme tvoje děti a aby jsme mohli druhá oslovovat. A děkuji ti tak za lidi, kteří třeba se nemůžou přijít, ale sledují nás přes internet i tady Ašský a moc tak prosím, vypůsob to, aby chtěli sem přijít mezi nás, aby neseděli doma. A děkuji ti moc za to, že ty jsi mocný a ty dokážeš velké věci. A tak moc prosím, požehnej nám a moc prosím, požehnej i bratr kazateli výklad. Amen. Amen. Děkuji ti, Pane Bože, za dnešní den. Děkuji ti, že tady mohu spolu s ostatními slavit dnešní den. Děkuji ti, že nás miluje, že nás uzdravuješ a prosím, požehnej dnešní bohoslužbu. Amen. Pane Ježíši, já děkuji za tento požehnaný den a děkuji ti, že si můžeme připomínat slaní Ducha Svatého, tak prosím, Pane Ježíši, aby i dnešní den si nás na ten velu tak dnes stavili a prosím za požehnaný tvému slovu. Amen. Náš nebeský Otče, bez tebe my nejsme nic a z tvé milosti zde jsme. Já tě chválím, já ti moc děkuju za tu moc, kterou ty činíš své dílo tady na tom světě skrze Božího Ducha. A děkuji ti, že to tak činíš v našich srdcích. Děkuji ti, že to smím vědět. Děkuji ti, že Pane Ježíši Kriste, že jsi se obětoval za každého, že to spasitelné dílo je pro každého člověka. Moc tě chválíme, Pane. Prosíme, Duchu Svatý, přebývej tady s námi. Prosím, požehnej tak výklad slova tvého a moc tě chválíme a děkujeme. Amen. Amen. Ještě jednou vás velmi srdečně vítám, milé shromáždění, bratři a sestry, vítám vás, milé hosty, kteří jste mezi námi, vítám i vás, milí internetoví posluchači, s přáním, aby Duch Boží svatý i dnes procházel našimi řadami a on totiž ví, co každý z nás potřebujeme a tak se těšíme na jeho působení i dnes mezi námi. Teď prosím pěvecký sbor, aby nastoupil dvěma písněmi Oslavy Boží jméno a mezi nimi uslyšíme báseň o sestry Věry Stehlíkové.
okamžik, pane. Na okamžik. Tolik bych si přála, kdybys trošku odhrnul závěs a já se mohla podívat do tvé slávy. Na okamžik bych tě chtěla vidět, pane, jak sedíš po pravici Otce, kde své věrné hájíš před žalobcem a v této jistotě mohla najít pokoj. Na okamžik bych chtěla vidět radost a jáso tvých andělů nad pokáním jediného hříšníka, který činí pokání a s novou motivací všechno vsadila na šíření evangelia. Na okamžik. Tolik bych si přála, abych se chabá chvála mírtu rozezněla chválící zbor tvých andělů, kteří ti celou věčnost dávají chválu, čest a díky. Na okamžik, oslněna tvým leskem chápu, že uctívání má přednost především a podle toho si uspořádám všechny priority svého života. Vyslechněme si několik oznámení. V prvé řadě bych chtěl poděkovat všem pomocníkům, kteří se postarali o to, aby včerejší konference, která zde proběhla, aby se vydařila. Mám radost z toho, že i když se to, dalo by se říct, netýkalo až tak mnohých z vás tohoto sboru, přesto jste se k tomu postavili velmi solidně, zodpovědně a já mám radost toho, že se to tak mohlo povést. Takže moc, moc vám děkuji. Bylo nahlášeno 120 lidí, ale přišlo 220, takže tahle modlitevna byla plná. Prožili jsme tady krásný den. Dnes, jak už jsem řekl, máme mezi námi bratra kazatele Ilie Milutina, který zůstal mezi námi. Byli tady dva bratři kazatele, jeden šel s bratrem kazatelem Nikem do Karlových Varů, odkud bude odpoledne pokračovat do Žadce a bratr kazatel bude dnes ráno s námi
a potom odpoledne bude sloužit od 16 hodin v Chebu, takže pokud byste ještě někdo chtěl, tak se můžete zúčastnit. V úterý připomínám všem vám, kdo se chcete přijít modlit, abyste přišli na 18. hodinu, prožíváme krásné chvíle u blízkosti Pána Ježíše Krista u jeho nohou. Ve středu se setkají mladší sestry, též od 18 hodin, a ve čtvrtek prosím staršovstvo zboru, aby přišlo na setkání v 18 hodin. V pátek, pokud nám Pán dá dožít biblickou hodinu, probíráme Josefa v Egyptě. Dostali jsme se k místu, kde své bratry poslal do vazby na 3 dny a téma biblické bude požehnané výsledky egyptské vazby. Bratrům to opravdu pomohlo, uvědomili si věci, které by si možná na svobodě neuvědomili. Příští neděli Den otců. Budeme se opět radovat s našimi dětmi, kdy budou připomínat tatínkům jejich lásku, ale také, kdy i my otcové si budeme na základě Božího slova moci říci, co Pán po nás chce. Zkouška dětí proběhne v sobotu, příští sobotu 21. v 9.30 malá besídka a v 10 potom velká. Příští neděli bychom také rádi věnovali sbírku našim bratřím a sestrám na Ukrajinu, kam se s bratrem kazatelem Nikem chystáme v půli června. Věřím, že vedle modliteb, které za nás vysíláte a budete vysílat, také vložíte do košičku to, za co bychom chtěli na Ukrajině nakoupit to, co tam potřebují. A tak to nechám na vás. Stejně tak necháme na vás, pokud budete chtít něco poslat, možná něco zakoupit, můžete i tímto způsobem se podílet. Úklid v příštím týdnu připadá na sestry Paťhovu a Fulinovu, takže děkujeme vám za tuto službu. A narozeniny si připomněla v uplynulém týdnu sestra Anna Petráková, bratr Libor Pospíšil a přesně dnes si je připomíná sestra Dana Žibrická, starší. A tak bych chtěl přečíst ze Žalmu 98. verš 1. Zpívejte Hospodinu píseň novou, neboť učinil podivuhodné věci, zvítězil svou pravici, svou svatou paži. Ať vám Bůh moc a moc žehná. A mám tu ještě jedno poděkování, a to všem vám, milí internetoví posluchači, kteří jste byli velmi rychlí a na oznámení sbírky z minulé neděle jste už v tomto týdnu velmi rychle zareagovali. Byl jsem opravdu překvapený a tak vám chceme poděkovat. Pokusíme se zlepšit vysílání a přinést vám ještě, věříme, větší požehnání vám, kteří nemůžete být tak jako my u Božího slova. Stejně tak i všem vám, kteří se budete chtít přidat k této sbírce určené pro internetové posluchače na zlepšení vysílání, chceme poděkovat i vám, kteří se ještě tady přidáte. Tolik z našich oznámení. Máte vy někdo něco, nějaký pozdrav? Pokud ano, máte v tuhletu chvíli k tomu vyhrazenou. Prosím, sestra. Já všem chci poděkovat za modlitby, za moje zdraví, kterou jsem byla opět nemocnice. Děkujeme, Mirko. Neseme tě na modlitbách, sestra opět v týdnu byla krátce hospitalizovaná. Já věřím, že všichni myslíme na ní a budeme myslet i dál, aby Pán podchytil její zdraví, aby mohla takto dál jako sluníčko svítit mezi námi. Prosím, bratr Vláďa. Já jsem byl ve středu na biblické hodině Karlových Varech, tak jsem vám přinesl pozdrav od Karlova Varech. Děkuji. Prosím, bratr. Vítám, přivážeme pozdrav. Děkujeme za pozdravy ze žateckého sboru. Prosím. Já přivážím pozdravy z Kubalského sboru Církve bratrské, kde jsem byla minulý týden. Děkujeme. Děkujeme za pozdravy z Kubalského sboru Církve bratrské.
A pokud není z dalšího, tak já jenom v závěru, abyste na to nezapomněli, chci připomenout, že součástí příští neděle bude také zborový oběd. Ne proto, že den otců, ano, to ne, ale protože se to tak zrovna hodilo. Takže prosím, jestli diakonky k tomu něco chtějí říct, aby tak učinili v tuhle chvíli. Takže po roce se nám přiblížil zase ta akce oblíbená, věřím všemi oblíbená, společný zborový oběd. A po Loňsku, kdy jsme měli guláš, aby jsme se ho nepřejedli, tak jsme s diakonkama naplánovali změnu a chtěli bychom mít bramborový salát nebo jakýkoliv salát a sekanou. A proto bych vás chtěla, sestry, poprosit, jestli byste byli tak hodné a v neděli ráno přišli do shromáždění s miskou salátu podle toho nejlepšího rodinného receptu pro vás, pro vaši rodinu a tak, jak jsme zvyklí, tu jednu až dvě porce navíc. My objednáme sekanou, sekanou si tady přihřejeme na našem úžasném novém sporáku, tak věříme, že všechno bude v pořádku. Abychom se potom ještě mohli zdržet, protože věřím, že nebudeme pospíchat domů, že ten společný čas si budeme chtít všichni užít a uvaříme čaj a kávu, tak prosím, přineste ještě nějakou buchtu, něco na zub a samozřejmě, že to nemusí být celý pekáč, stačí, když oddělíte z toho, co pečete na neděli na talířek. Takže to by bylo k tomu, s čím přijďte v neděli ráno. My tady budeme od 8, pokud by chtěl někdo přijít pomoct. Budeme rádi, nejenom sestry, musíme připravit stoly, tak abychom si mohli posedat, byť se nám to asi nepovede najednou, ale tak abychom se mohli v klidu najíst. Tak to je k tomu obědu všechno, moc děkujeme. A chtěla bych vám připomenout, vám, kteří máte přihlášky pro vaše děti na příměstský tábor, jestli byste byli tak hodní, vy, kdo víte, že děti se budou účastnit, jestli byste ty přihlášky už postupně mohli odevzdávat, tak abych věděla, kolik volných míst ještě můžeme nabízet dětem z města. Moc děkuju. I my děkujeme a nyní vyprosíme požehnání pro naše malé děti, které budou odcházet na své shromáždění. Prosím, abychom povstali. A prosím sestru Majdu Žohovou, aby tak učinila v tuhle chvíli a zároveň vyprosila požehnání pro nás, kteří tu zůstaneme. Pane Ježíši, děkuji ti za dnešní den, děkuji ti za to, že jsme se tady mohli sejít, aby jsme ti chválili. Děkuji ti, Pane, za Ducha Svatého. Děkuji ti moc za děti, které tady mezi námi můžeme jít. Prosím tě o požehnání jejich shromáždění a jejich slova, co se budou říkat. A prosím tě o požehnání i zbytku dnešního shromáždění a o požehnání slova. Amen. Prosím, posaďte se a teď jsou naše bratry dopředu. Bude zpívat tu krásnou píseň Bůh je láska. Haleluja.
nás vozil. Haleluja. Jak už jsem řekl, dnešní boží slovo nám vyřídí bratr kazatel Ilie Milutin, který slouží už, vlastně on se narodil v tom sboru, kde slouží, vyrůstal tam, byl ve staršovstvu, sloužil ve všech složkách, kde se asi sloužit dalo, a již 20 let je kazatelem, plnohodnotným kazatelem toho sboru. Zároveň ale předsedou, okresním předsedou baptistů okresu Karaš-Severin. Ten okres má 170 sborů baptistických a 10 000 členů. Takže vždycky každý okres má svého předsedu a pak teprve je celostátní předseda. Takže máme z toho radost, že pán si ho i dnes použije proto, aby nám vyřídil to, co vyřídit chce. Boží slovo, na kterým se zamyslí, je zapsáno ve Skutcích apoštolských v 2. kapitole od 1. verše po verš 21. Takže jak vidíte, krásně se nám to spojilo. Prosím, abychom povstali ke čtení Božího slova ze Skutků apoštolských z 2. kapitoly. Budeme číst od 1. verše po verš 21. ve jménu Ježíše Krista. Když nastal den letnic, byli všichni shromážděni na jednom místě. Náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vichr, a naplnil celý dům, kde byli. Ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, rozdělili se na každém a na každém z nich spočinul jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky,
jak jim duch dával promlouvat. V Jeruzalémě byli zbožní lidé, židé ze všech národů na světě. A když se ozval ten zvuk, sešlo se jich mnoho a užasli, protože každý z nich je slyšel mluvit svou vlastní řeči. Byli ohromeni a divili se, což nejsou všichni, kteří tu mluví z Galileje? Jak to, že slyšíme, jak každý mluví ve své rodné řeči? Pardhové, Médové a Elamité, obyvatele Mezopotámie, Judea, Kapadokie, Pontu, Ázie, Frigia, Pamfílie, Egypta, kraju Libie, Kyrény a přistěhovali Římané. Židé, obrácení pohané, Kréťané, Arabové, všichni je slyšíme mluvit v našich jazycích o velikých skutcích božích. Žaslí a v rozpacích říkali jeden druhému, co to má znamenat? Ale jiní říkali s posměškem, jsou opili. Tu vystoupil Petr, spolu s 11 pozvedl hlas a oslovil je. Muži judští a všichni, kdo bydlíte v Jeruzalémě, toto vám chci oznámit, poslouchejte mě pozorně. Tyto lidé nejsou, jak se domníváte, opili. Vždyť je teprve 9 hodin ráno. Ale děje se, co bylo řečeno ústy proroka Joele. A stane se v posledních dnech, pravý Bůh, sešlu svého ducha na všechny lidi. Synové vaši a vaše dcery budou mluvit v prorockém vytržení. Vaši mládenci budou mít vidění a vaši starci budou mít sny. I na své služebníky a na své služebnice v oněch dnech sešlu svého ducha a budou prorokovat. A učiním divy nahoře na nebi a znamení dole na zemi. Krev a oheň a oblaka dýmu. Slunce se obrátí v temnotu a měsíce změní v krev, než přijde den Páně, velký a slavný. A každý, kdo vzývá jméno Páně, bude zachráněn. Tolik čtení z Bible. Prosím, posaďte se. A než se zamyslíme nad tímhle slovem, budeme zpívat společnou píseň číslo 144, při které bude vybrána dobrovolná nedělní sbírka určená na dílo Boží. Píseň pod číslem 144. Thank you.
Înainte de toate, îi mulțumesc lui Dumnezeu. Předším ostatním bych chtěl poděkovat v prvé řadě Pánu Bohu. Pentru că m-a ținut și ne-a ținut în viață. Za to, že mě i vás zachoval při životě. Și pentru că îmi face parte de această experiență cu totul specială pentru mine aici în Cehia. A hlavně, že mi dal takovou to úžasnou příležitost, zkušenost být s vámi v České republice. De asemenea, îi mulțumesc fratelui Alois pentru că a avut plăcerea să mă adreseze invitația de a veni aici și de a petrece împreună cu frații care își au rădăcinile la Sfânta Elena la conferință. Eu bych poděkoval také vašemu kazateli za to, že pozval právě mě, abych vzal účast na té konferenci všech těch, kteří mají kořeny tam v Rumunsku na Svaté Heleně. Biserica de aici din Aș este a doua biserică din Republica Cehă pe care am ocazia să o vizitez. Tenhle ten ašský zbor je vlastně druhým zborem, který jsem měl příležitost navštívit v České republice. M-am bucurat cu frații din biserica din Lovosice. Radoval jsem se s bratřími ze zboru z Lovosic. Acolo îi cunosc pe foarte mulți din cei care au plecat din România. Tam v tom zboru znám mnoho z těch, kteří odešli ze Svaté Heleny. Și acum sunt foarte bucuros că am ocazia să vă cunosc pe dumneavoastră aici la Aș. A teď mám velkou radost toho, že mohu poznat vás tady vaši. Cu mai mulți ani în urmă, am fost la Sfânta Elena în atelierul unui frate care lucrează tâmplărie. Před mnoha lety jsem byl na Svaté Heleně v dílně jednoho bratra, který pracuje jako truhlář. Și în atelierul lui am văzut mai multe piese din lemn la care el lucra și o piesă care semăna cu acest amvon. A tam jsem si všiml spoustu výrobků v té jeho dílně, na kterých pracoval, a jeden z těch výrobků byl podobný této kazatelně. L-am întrebat, dar ce vrea să fie forma asta la care lucrez? A tak jsem se optal, prosím tě, co tohle bude, až to bude. Mi-a spus, acesta o să fie amvonul Bisericii Baptiste din Aș. A on mi řekl, tohle bude kazatel na bratrské jednoty baptistů z Aše. Nu mi-a trecut nici prin minte faptul că va veni o zi în care voi vedea acest amvon și voi avea ocazia să predic cuvântul lui Dumnezeu de aici, de la el. Ani ve snu mi nenapadlo, že uvidím někdy tuto kazatelnu v celku, a už vůbec ne, že budu za ní jednou stát a budu z ní kázat. Aceasta este ziua. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu. Ale jak vidíte, ten den nastal, já jsem Pánu Bohu za to velmi vděčný. Ieri la conferință am făcut o remarcă interesantă despre frumoasa dumneavoastră clădire. Včera na té konferenci jsem, jak si to zhodnotil, a udělal jsem takovou výzvu týkající se, nebo připomínku týkající se vaší modlitevny. Și anume am remarcat faptul că aici nu aveți un ceas. A sice zjistil jsem, že vy tady nemáte ani jedny hodiny. În România, unde am avut posibilitatea să vizitez multe biserici. V Rumunsku jsem měl možnost navštívit mnoho a mnoho zborů. Am întâlnit și biserică baptistă în care erau trei ceasuri puse pe pereți. A také jsem našel zbor, kde byly dokonce troje hodiny na stěně. Mi-am dat seama că oamenii sunt foarte interesați ca lucrurile să se facă la timp. A tak jsem si uvědomil, že lidé dnešní doby jsou skutečně tak vedení, aby všechno bylo přesně na čas děláno. Și în special cred că mesajul era pentru predicator să fie foarte atent la timp, să se uite la măcar la unul din cele trei ceasuri. Ale myslím si, že to poselství těch tří hodin, které byly na stěně, bylo poselstvím hlavně pro kazatele, aby si všímal od kdy do kdy káže. Dumneavoastră, dacă nu aveți niciun ceas aici, eu nu am ceas, înseamnă că noi vom termina atunci când va dori Duhul Sfânt. Takže vzhledem k tomu, že vy tady nemáte žádné hodiny, ani já nemám hodiny na ruce, znamená to, že my budeme dneska končit ve chvíli, až si to bude přát Duch Svatý. Vreau să primiți salutări pline de dragoste din partea fraților și surorilor de credință din Biserica Baptistă din Coronini, unde prin mila Domnului slujesc ca și păstor. Chtěl bych vám přinést pozdraví a rád bych, kdybyste je přijali od bratře a sestry ve víře, kterými já sloužím v tom mém sboru na Koroniny.
Koronin este o localitate mică pe malul Dunării. Koronin je taková malá obec na břehu Dunaje. La 4 kilometri de Sfânta Elena. Vzdálená 4 kilometry od svaté Heleny. Acolo m-am născut. Tam jsem se narodil. De acolo am plecat la școală. Tam odtud jsem odešel do školy. M-am întors înapoi. Vrátil jsem se zpátky. Am lucrat 26 de ani la întreprinderea minieră de acolo. Pracoval jsem právě asi 26 let tam v těch dolech v oblasti. Iar la un moment dat Dumnezeu mi-a făcut o chemare specială să îl slujesc în calitate de păstor al bisericii de acolo. A jednoho dne Pán Bůh mě viděl jako vhodného a adresoval mi pozvání, abych se stal svědkem evangelia. Nu pot decât să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru această specială și importantă chemare pe care mi-a făcut-o. A já nemohu jinak než Pánu Bohu poděkovat za tuto speciální pozvání, které udělal právě mě. Aș vrea în minutele care urmează să împărtășesc cu dumneavoastră câteva gânduri cu privire la evenimentul pe care îl comemorăm în această zi. Chtěl bych v následujících minutách se spolu s vámi pozastavit nad událostmi, které se udály v té době, o které teď mluvíme. Două evenimente au marcat istoria universului. Dvě události poznamenaly tento náš vesmír. Primul eveniment marchează venirea în lumea noastră a Domnului Iisus Hristos. Ta první událost popisuje příchod Ježíše Krista na tuto zem. Și al doilea eveniment este legat de coborârea la noi a lui Dumnezeu Duhul Sfânt. A ta druhá událost, která ovlivnila tenhle svět, a je ta, že Bůh, Duch Svatý, přišel na tuto zem. Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu Fiul, a venit în lumea noastră ca să caute și să mântuiască pe cei păcătoși. Pán Ježíš Kristus, nebo Bůh, Syn, přišel na tento svět, aby hledal a spasil všechno, co bylo zahynulo. Ca cei păcătoși să aibă posibilitatea ca prin jertfa lui să ajungă la mântuire. Aby všichni hříšníci skrze jeho oběť došli spásy. Dumnezeu Duhul Sfânt a venit în mod special pentru cei mântuiți. Když to Bůh, Duch Svatý, přišel jaksi speciálně právě kvůli těm již spaseným. După ce Dumnezeu Fiul s-a înălțat la cer, poté co Bůh, Syn, vstoupil na nebesa, a venit Dumnezeu Duhul Sfânt ca să nu fie cei mântuiți abandonați. Přišel Bůh, Duch Svatý, aby věřící nezůstali osamoceni, odvržení. Domnul Iisus Hristos a venit să fie Emanuel, Dumnezeu cu noi. Bůh s ním přišel jako Emanuel, to znamená, aby byl Bohem, který je s námi. Iar Duhul Sfânt a venit ca să fie Dumnezeu în noi. Kdežto Bůh, Duch Svatý, přišel, aby byl Bohem v nás. Cel care se călăuzească pe cei mântuiți în tot adevărul. Aby to byl ten, který bude provázet každého spaseného člověka a uvádět ho do veškeré pravdy. Ca să fie protectorul și călăuzitorul lor pe calea mântuirii. Aby byl tím ochráncem věřících na cestě víry. Ne vom uita în capitolul 2 din Cartea Faptele Apostolilor. Budeme se společně zdívat do té druhé kapitoly Skutků apoštolských. Și vom urmări să vedem cum relatează doctorul Luca evenimentul coborârii Duhului Sfânt. A budeme sledovat, jak tento lékař Lukáš jak si se dívá a sleduje tuto událost. Vom răspunde la trei întrebări. Budeme, nebo zodpovíme si společně dnes tři otázky. Prima întrebare. První otázka. Cum s-a coborât Duhul Sfânt? Jak se stoupil Duh Svatý na tuto zem? A doua întrebare. Druhá otázka. Cine erau persoanele peste care s-a coborât Duhul Sfânt? Kdo byli ti, na které se stoupil Duh Svatý? Účastníci. Și a treia întrebare. A třetí otázka. Ce s-a întâmplat după ce Duhul Sfânt s-a coborât peste acea comunitate? Co se stalo poté, když Duh Svatý sestoupil na tuto komunitu křesťan? Să avem în atenție prima întrebare. Všimněme si té první otázky. Cum s-a produs coborârea Duhului Sfânt? Jak proběhlo sestoupení Ducha Svatého na tuto zemi?
Noi știm foarte bine cum a venit în lumea noastră Dumnezeu Fiul, Domnul Iisus Hristos. My víme moc dobře, jak proběhl příchod syna člověka, Pána Ježíše, Boha Syna na tuto zemi. El s-a născut într-o iesle umilă a Betleemului. On se narodil v jesličkách na nivách betlemských. Evanghelistul Matei și evanghelistul Luca dau amănunte cu privire la nașterea Domnului Iisus Hristos. Matouš a Lukáš, evangeliste, podrobně popisují, jak se to událo, to narození. Și știm cu toții că venirea în lumea noastră a Domnului Iisus Hristos a fost după Scripturi. A my víme, že všechno toto, co se událo, týkající se narození Ježíše Krista, se událo podle písem. Constatăm din relatarea evanghelistului Luca faptul că și coborârea Duhului Sfânt la noi a fost tot după Scripturi. A my zjišťujeme vlastně podle tohoto popisu, že i příchod Ducha Svatého se udál podle písem. A fost prorocia lui Joel cu 900 de ani înainte de Domnul Iisus Hristos. Už prorok Joel 900 let před příchodem Ježíše Krista o tom mluvil. Că va veni o vreme când Duhul Sfânt va fi dat celor care erau în așteptare. On prorokoval o tom, že přijde den, kdy Duch Svatý sestoupí na ty, kteří ho budou čekat. Apoi Duhul Sfânt s-a coborât având în vedere faptul că Domnul Iisus Hristos a promis ucenicilor săi că evenimentul va avea loc. A poté Duch Svatý sestoupil jako důkaz toho, že aby naplnil to, co Ježíš slíbil učedníku. Dacă ne uităm în Evanghelia după Ioan în capitolul 14, když se podíváme do Janova Evangelia do 14. kapitoly, versetul 16 stau scrise cuvintele. V 16. verši je psáno toto slovo. 16. 14. A já požádám Otce a on vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi na věky. Apoi versetul 26. A verš 26. Ale přímluvce Duch Svatý, kterého pošle Otec ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všecko, co jsem vám řekl. Duhul Sfânt a venit în lumea noastră ca să se așeze peste cei credincioși după Scripturi. Duch Svatý přišel na tento svět, aby se usadil ve věřících, aby se stoupil na věřících přesně podle písem. Ultimele cuvinte pe care le-a rostit Domnul Iisus Hristos ucenicilor săi înainte de a se înălța la cer au fost legate de promisiunea venirii Duhului Sfânt. Poslední slova, které Pán Ježíš řekl svým učeníkům předtím, než odešel, se vázala právě na slib týkající se Ducha Svatého. Mântuitorul spunea că voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. Pán Ježíš učeníkům řekl, až přijde Duch Svatý, jedině tehdy dostanete moc, kterou potřebujete v životu. Apoi învățăm că Duhul Sfânt s-a coborât după calendarul și metoda lui Dumnezeu. Dále čteme, že, a dozvídáme se z písma, že Duch Svatý se stoupil podle kalendáře jakéhosi a podle metod živého Boha. Duhul Sfânt n-a venit la noi la comanda vreunui om. Duch Svatý nepřišel na tento svět podle přání nebo nařízení jako člověka. A již nu vorbim de faptul că cineva a cerut ca să fie dat Duhul Sfânt și Duhul Sfânt a venit în urma cererii lui. V písmu se nikdy nedočtete, že Duch Svatý se stoupil na základě toho, že si to někdo přál, anebo proto, že si to tak někdo naznačil a řekl, že takhle to bude. În versetul 2 din capitolul 2 citim că deodată a venit din cer un sunet ca vâjitul unui vânt puternic. V druhé kapitole, v druhém verši čteme, že se to stalo. Náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vihr. Acest deodată arată cu claritate că aici este mâna lui Dumnezeu și nu voia oamenilor. Už tomhle slovu, že se to stalo náhle, je vidět, že se tak stalo z Božího nařízení a popudu, nikoliv z něčeho lidského. Coborârea Duhului Sfânt a fost apoi un eveniment vizibil. Dále se stoupení Ducha Svatého bylo něco naprosto viditelného. A fost un sunet care s-a auzit ca vâjitul unui vânt. Četli jsme tady, že se tak stalo prostřednictvím hluku, který slyšeli všichni.
Și niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei. A také, také vítr a také ohnivé jazyky, které byly vidět na jejich hlavách. Și ni se mai spune că Duhul Sfânt a coborât și a umplut pe fiecare dintre cei care au fost prezenți. Deci a venit peste toți. A také tam řečeno, že Duch Svatý, když přišel, tak naplnil úplně všichni, kteří tam byli. În versetul 4 citim și toți s-au umplut de Duh Sfânt. Čtvrtý verš říká, a všichni byli naplněni Duchem Svatým. Venirea Duhului Sfânt peste întreaga adunare de acolo marchează ziua de naștere a Bisericii lui Hristos. A my můžeme s radostí říci, že právě v tu chvíli se narodila církev Ježíše Krista. M-am bucurat când fratele Alois a felicitat, a salutat faptul că astăzi este ziua de naștere a unei surori din biserică. Měl jsem radost z toho, když tady v oznámení zaznělo, že jedna z sestra má dneska přesně narozeniny. Astăzi este o zi de sărbătoare pentru că este ziua de naștere a Bisericii lui Hristos. A my si dnes připomínáme, že slavíme den narození církve Pána Ježíše Krista. Așa s-a produs coborârea Duhului Sfânt. Přesně takhle proběhlo příchod Ducha Svatého. După scripturi, podle písem, după kalendáru și metoda lui Dumnezeu, podle kalendáře a podle způsobu, který Bůh nasinil, a fost un eveniment vizibil, byla to událost, která byla viditelná, și Duhul Sfânt s-a coborât peste întreaga comunitate. A Duh Svatý se stoupil na celou tu komunitu, která tam byla. Întrebarea a doua. Pojďme k druhé otázce. Cine erau cei peste care s-a coborât Duhul Sfânt? Kdo byli ti, na které Duh Svatý se stoupil? Erau ucenicii Domnului. Byli to učedníci Pána Ježíše. Și alții care erau adunați împreună cu ei. Ale také všichni ti, kteří byli spolu s nimi zhromážděni na tom místě. Citim că grupul acestora era aproape de 120 de persoane. Biblia říká, že tam bylo kolem 120 lidí, když přišel Duch Svatý. Ce anume caracteriza grupul acesta de oameni? Co vlastně znázorňuje tato skupina lidí? Dragi mei, Duhul Sfânt nu s-a coborât peste toți cei din Ierusalim. Drazi moji, chci, abyste viděli, že Duch Svatý nesestoupil na všechny lidi v Jeruzalémě. Duhul Sfânt s-a coborât doar peste grupul acesta care erau adunați la olaltă. Duh Svatý se stoupil pouze na tu skupinu lidí, kteří byli zhromážděni tam na tom místě. Prin ce se deosebeau ei de ceilalți? A tak se ptejme, jaký rozdíl byl mezi těmi, na které se stoupila, mezi těmi ostatními, podle čeho se odlišovali? Ce învățăm din faptul că Duhul Sfânt s-a coborât tocmai peste ei și n-a fost vorba de o coborâre generală a Duhului Sfânt peste toți cei care se aflau acolo? Jak to, že Duch Svatý se stoupil pouze na tu vybranou skupinu a nenaplnil všechny lidi, kteří byli v té době v Jeruzalémě, že jich tam bylo mnoho? Sunt câteva lucruri importante pe care aș vrea să le notez cu privire la grupul celor peste care s-a coborât Duhul Sfânt. Je několik velmi důležitých věcí, které bych chtěl teďko vypíchnout, vyzvednout s ohledem na ty, které Duch Svatý naplnil. Experiența prezenței Duhului Sfânt nu o are oricine. Zkušenost s přítomností Ducha Svatého tu nemá kdokoliv. Grupul acesta de oameni care erau adunați la oaltă și peste care s-a coborât Duhul Sfânt erau oameni care îl cunoșteau și au ascultat porunca Domnului Isus. Tak chci, abyste viděli, že Duch Svatý se stoupil na tu skupinu těch lidí, kteří měli zkušenost s Ježíšem Kristem a kteří ho uposlechli. Domnul Iisus Hristos le-a spus ucenicilor să nu se depărteze de Ierusalim. Pán Ježíš řekl učedníkům, pokud chtějí dostat Ducha Svatého, aby se nevzdalovali od Jeruzaléma. Și să aștepte acolo făgăduința Tatălui. Ale aby tam očekávali zaslíbení jeho Otce. Asta le-a spus Domnul Iisus Hristos lor. Přesně tohle řekl Ježíš Kristus těm svým 12. Constatăm că oamenii aceștia au ascultat de ceea ce le-a spus Domnul Iisus. A tak constatujeme z toho, že tito lidé dostali Ducha Svatého, protože poslouchali, byli poslušní Božího slova. În primul capitol din Cartea Faptele Apostolilor, în versetul 12, v první kapitole Skutcích ve 12. verši, ni se spune că ei s-au întors în Ierusalim din muntele numit al măslinilor care este lângă Ierusalim. Știm că oni se vrátili z hory do Ierusalima, z hory, care se říká Olivova.
Domnul Iisus Hristos a înălțat la cer și le-a poruncit să stea aproape de Ierusalim. Pán Ježíš ve chvíli, kdy odcházel do nebe, jim řekl, nevzdalujte se od Jeruzaleme, zůstávejte v jeho blízkosti. Ei nu numai că sunt aproape de Ierusalim, dar cuvântul ne spune chiar s-au dus în Ierusalim. A všimněte si ve chvíli, kdy tohle jim Ježíš Kristus řekne, oni nejenom, že se zdržují v blízkosti Jeruzalema, ale oni jdou přímo do Jeruzalema. Au ascultat această poruncă a Domnului Iisus Hristos de a sta aproape de Ierusalim. To znamená, že oni dostali Ducha Svatého, protože uposlechli tohle přikázání a zůstali v Jeruzalémě. Poate veți spune, dar ce asta a fost o poruncă așa de greu de îndeplinit, să stai aproape de Ierusalim? Možná si teď řeknete, a což pak to bylo nějaké těžké přikázání pro tyto učedníky, aby zůstali v blízkosti Jeruzaléma? A fost destul de greu de îndeplinit. Já vám chci říct, že to bylo velmi těžké přikázání, velmi těžké nařízení. Pentru că Ierusalimul era locul unor amintiri triste pentru ei. Víte, bylo to hodně těžké, protože Jeruzalém pro tyhle učedníky. Už to město bylo město hrozných vzpomínek. Aici învățătorul lor, Domnul Iisus, a fost prins, a fost condamnat, a fost omorât, a fost răstignit. V Jeruzalémě totiž jejich mistr byl zatčen, byl odsouzen a v Jeruzalémě zemřel. În Ierusalim amintirile pentru ei erau dintre cele mai triste. Jeruzalém byl městem, kde měli ty nejhorší vzpomínky z poslední doby. Apoi Petru, cel din grupul ucenicilor, n-avea deloc amintiri plăcute despre Ierusalim, pentru că el a trădat în Ierusalim. Stejně tak Petr, učeník Petr měl na Jeruzalém hodně špatné vzpomínky, protože on v tom městě Ježíše Krista zradil. Ierusalimul nu era un loc confortabil pentru ei, pentru că aici, în Ierusalim, ei au fost numiți hoți. V Jeruzalémě také to nebyl žádný komfort pro ně, protože právě v tomhle městě oni byli nazváni zloději. S-a răspândit vestea în Ierusalim că ei, ucenicii Domnului, au furat noaptea trupul Domnului Iisus Hristos. Biblia nám říká, že v Jeruzalémě se rozšířilo, že to byli právě oni učeníci, kteří ukradli Ježíšovo tělo z hrobu. În Ierusalim urma să înceapă prigoana împotriva lor. A právě v té době v Jeruzalémě začínalo pronásledování právě, které počínalo od nich. Nu era un loc plăcut pentru ei, Ierusalimul. Nebyl to žádné poklidné místo pro ně, bezpečné. Dar Domnul Iisus Hristos le spune, nu vă depărtați de Ierusalim. Ale Pán Ježíš jim říká, já chci, chcete-li získat Ducha Svatého, abyste se nevzdalovali z Jeruzaléma. Și chiar dacă era neplăcut pentru ei Ierusalimul, ucenicii ascultă de porunca Domnului Iisus Hristos și se duc în Ierusalim. A oni, i když to pro ně není vůbec milé a příjemné, bezpečné, oni uposlechnou toto nařízení, toto přikázání a nevzdalují se z Jeruzaléma. Oamenii peste care s-a coborât Duhul Sfânt sunt oameni care ascultă de Domnul Iisus. A tak nezapomeňte, lidé, na které se stoupuje Duch Svatý, jsou lidmi, kteří poslouchají Boží slovo. Oameni care l-au cunoscut personal pe Domnul Iisus. Sunt to lidé, kteří poznali osobně Ježíše Krista. Apoi aceștia sunt oameni care strâng rândurile și se unesc la rugăciune. Dále sunt to lidé, kteří se spojují v modlitbě. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune. Boží slovo nám říká, že Duch Svatý se stoupil na lidi, kteří byli spolu a modlili se. Este foarte interesant de remarcat faptul că mai întâi ni se dă numele celor 11. Je zajímavé tady sledovat, že nejdříve se nám udává ten počet 11. După aceea spune că la grupul celor 11 s-a adăugat femeile, mama Domnului Iisus Hristos și frații lui. A pak tam teprve čteme, že k tomu této skupině 11 se přidali ženy a pak další, matka Pána Ježíše a další lidé. Și apoi ni se spune că grupul s-a mărit și a ajuns la aproape 120. A pak teprve tam čteme, že ta skupina se rozrostla a už tam bylo asi 120 lidí. Deci grupul acestor oameni peste care s-a coborât Duhul Sfânt era grupul oamenilor care strâng rândurile, se unesc la rugăciune. Takže chci, aby tady viděli, že ta druhá věc je, která je velmi krásná, je ta, že Duch Svatý se stupuje na ty lidi, kteří nejsou odsamocení, ale spojí se a společně se modlí. A poi mai aflăm despre grupul acestor oameni peste care s-a coborât Duhul Sfânt, că erau oameni care sunt atenți la Scriptură. Dále vidíme, že to byli lidé, kteří byli velmi pozorní na Boží slovo, sledovali jeho naplnění.
În Ierusalim, când Domnul Iisus Hristos a fost arestat și apoi a fost condamnat, ucenicii nu erau foarte atenți la împlinirea Scripturilor. Když Pán Ježíš byl zatčen a odsouzen, učedníci nebyli pozorní v otázce Božího slova. De data aceasta, grupul celor care erau în așteptarea împlinirii promisiunii sunt oameni care sunt foarte concentrați pe Scriptură. Ale nyní nacházíme tuto skupinu, jak se koncentruje na Boží slovo a na to, co Ježíš řekl. Apostolul Petru spune fraților, trebuia să se împlinească Scriptura spusă de Duhul Sfânt mai înainte prin gura lui David. A právě tento Petr, který předtím zapřel, teď říká, bratři, toto se muselo stát, aby se naplnilo to slovo, které Bůh řekl skrze Davida. Apoi, în versetul 20 din capitolul 1 al cărții Faptele Apostolilor ni se spune, în adevăr, în cartea psalmilor este scris, locuința lui să rămână pustie și nimeni să nu locuiască în ea. A stejně tak potom máme napsáno dál, jak tento Petr říká, že jeho dům zůstane pustý a už nikdo v ní nebude bydlet. Deci demersul acesta al lor de a alege un altul în locul lui Iuda este un demers al Scripturii. Takže jak vidíte, i když už Judáš tam není a teď ho má někdo nahradit, děje se tak podle písem. Grupul acestor oameni este grupul oamenilor care ascultă de Domnul Iisus. Takže tato skupina, která je naplněna Duchem Svatým, je skupinou, která poslouchá Pána Ježíše. Grupul oamenilor care sunt uniți, strâng rândurile și se roagă. Je to skupina lidí, která drží pohromadě, setkává se a modlí se. Ei acordă o importanță deosebită Scripturii, cuvântului lui Dumnezeu. Také skupinou, která věnuje pozornost Božímu slovu, tomu, co Pán jim vzkazuje. Și în așteptarea coborârii Duhului Sfânt, ei sunt hotărâți să depună mărturie cu privire la învierea Domnului Iisus. A v otázce příchodu Ducha Svatého, oni jsou pozorní a koncentrovaní na to a připravení a rozhodnutí nést tohle dál. În versetele 21 și 22 din primul capitol, z první kapitoly Skutků apoštolských, 21. a 22. verš říká, proto jeden z těch mužů, kteří s námi chodili po celý čas, kdy Pán Ježíš byl mezi námi od křtu Janova až do dne, kdy byl od nás zat, musí se spolu s námi stát svědkem jeho zmrtvých stání. Să alegem pe unul care să se alăture nouă, în stare să depună mărturie cu privire la învierea Domnului Iisus. Všimněte si, oni říkají, musí tuto skupinu 12 doplnit někdo, kdo bude schopen podat živé svědectví týkající se Ježíše Krista. Dragii mei, dacă vorbim despre suferința Domnului Iisus, despre răstignirea Lui, întâlnim ucenici nepregătiți. Drazi moji, když mluvíme tady a kážeme o tom, jak Ježíš byl ukřižován a jak byl mučen, nacházíme učedníky nepřipravené na tuto misijní práci? Dacă în aceste evenimente legate de moartea și învierea Domnului Iisus Hristos, grupul ucenicilor erau nepregătiți să facă față unui asemenea eveniment. A tak když se na to podíváme, jak oni tam stojí a jsou vlastně nepřipraveni na to, co se má stát s nimi. Scriptura ne spune că în așteptarea coborârii Duhului Sfânt, grupul acesta devine grupul unor oameni pregătiți. Ale ve chvíli, kdy oni čekají Ducha Svatého, už je nacházíme jako skupinu lidí, kteří jsou koncentrovaní a skutečně připraveni na to, co přijde. Erau pregătiți să facă față unui asemenea eveniment și să pornească o mare lucrare. Oni jsou již připraveni, aby přijali tuto moc a aby rozjeli velkou práci kolem v tom městě. Aceștia sunt oamenii peste care a venit Duhul Sfânt. Ano, toto jsou lidé, na které přišel Duch Svatý. Și acum ultima întrebare. A teď poslední otázka. Ce efecte a produs coborârea Duhului Sfânt? Co vůbec to způsobilo, ten příchod Ducha Svatého? Jaký vliv to mělo? Am văzut cum s-a coborât Duhul Sfânt. Už jsme viděli, jak přišel Duch Svatý. Am văzut peste cine s-a coborât Duhul Sfânt. Už jsme viděli, na koho Duch Svatý se stupuje. Și acum să vedem ce se întâmplă după ce s-a coborât Duhul Sfânt. A teď bych rád, abychom se podívali na to, co se stane, když Duch Svatý se stoupí a naplní člověka. Constatăm o schimbare radicală. Zjišťujeme tady radikální změnu. O schimbare de mentalitate. Zjišťujeme tady úplně změnu mentality. Știți unde erau ucenicii și grupul celor care erau împreună cu ei? Víte, kde byli ti učedníci a ta skupina, když přišel Duch Svatý?
Erau împreună în odaia de sus. Pismo říká, že byli v jakési horní místnosti. Erau toți împreună în același loc, într-un cadru strict, într-un cadru izolat, erau ei împreună cu ei. Byli tam společně v jakési izolované skupině, takové my mezi námi. Acum, după ce Duhul Sfânt s-a coborât peste ei, comunitatea de sus coboară jos printre oameni. Ale teď, když Duch Boží svatý na ně sestoupí, tahle komunita z té horní místnosti sestupuje do té dolní, nímejte mezi lidi kolem sebe. Când se coboară Duhul Sfânt peste această comunitate, comunitatea iasă dintre ziduri. Takže jak vidíte, když Duch Svatý sestoupí na tuto komunitu, ona nemůže už zůstat tam izolovaná, ale jde ven, vyjde z těch zdí a jde mezi lidi. În versetul 6 ni se spune, când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare îi auzea vorbind în limba lui. Ten šestý verš říká, že když se ozval ten zvuk, sešlo se jich mnoho a užasli, protože každý z nich je slyšel mluvit svou vlastní řeči. Oamenii care erau foarte atenți unii la alții și erau uniți, lidé, kteří byli pozorní na druhého a byli spojeni, de data aceasta sunt foarte atenți la cei din afară. Po jednou zmocnění Duchem Svatým jsou pozorní nejenom na sebe, ale na ty, kteří jsou kolem jich venku. Li s-a schimbat mentalitatea. Znamená, že se jim zmínila mysl. A înțeles că este important să iasă la ceilalți și să-și împlinească o altă misiune. Oni zmocnění Duchem Svatým pochopili, že musí vyjít mezi ostatní a naplnit tu misijní službu, ke které byli povoláni. Comunitatea aceasta care era deosebit de preocupată de legătura lor cu Dumnezeu, tato komunita, která ještě před příchodem Ducha Svatého byla soustředěná pouze na jejich vztah, jejich s Bohem, devine de data aceasta foarte preocupată de a da cuvântul lui Dumnezeu altora. Pojednou jsou velmi zaměstnáni tím, jak to, co přijali, dát ostatním. Preocuparea aceasta pentru predicarea cuvântului este un efect extraordinar al coborârii Duhului Sfânt. A právě zaměstnání, být zaměstnán tímto, co Pán chce. Preocuparea pentru a da oamenilor cuvântul lui Dumnezeu. Toto zaměstnání, být zaměstnán tím, co Bůh chce dát lidem, Duch Svatý velmi rozhojný v životě člověka. Versetul 11. Verš 11. Židé i obrácení, pohané a kréťané i arabové, všichni je slyšíme mluvit v našich jazycích o velikých skutcích božích. Îi auzeau vorbind despre lucrurile minunate a lui Dumnezeu. Všimněte si, oni je slyšeli mluvit o požehnaných věcech živého Boha. În versetul 40 ni se spune că apostolul Petru, cu multe alte cuvinte, mărturisea, îi îndemna și zicea, mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos. A čteme tam, že v tu chvíli Petr zmocněn Duchem Svatým ve 40. verši říká, ještě jinými slovy je Petr zapřisahal a napomínal, zachraňte se z tohoto zvráceného pokolení. Coborârea Duhului Sfânt a însemnat inaugurarea unei kampanii la nivel mondial de evangelizare a oamenilor nemântuiți. Tento příchod Ducha Svatého znamenal jakousi inauguraci, jakýsi svátek pro všechny ty, ke kterým Bůh chtěl skrze apoštoly vstoupit. În încheiere, aș vrea să trag câteva concluzii. V závěru bych chtěl ještě několik takových poznatků. Înainte de a se coborî Duhul Sfânt, comunitatea era pregătită pentru acest eveniment. Předtím, než přišel Duch Svatý, tato komunita, tato skupina byla připravená na tu událost. Și noi suntem în așteptarea unui mare eveniment. A tak vám chci říct, že i my jsme v očekávání veliké věci, veliké události. Așteptăm revenirea Domnului Iisus. My čekáme druhý příchod Pána Ježíše Krista. Suntem pregătiți în această așteptare. Tak se vás chci zeptat, jsme připraveni na toto, co má přijít? Aici avem în apostol și grupul de acolo un bun exemplu. V tom této skupině máme velmi krásný příklad. Și al doilea lucru important pentru noi. A ta druhá velmi důležitá věc pro každého z nás, jak jsme tady. Noi suntem oameni care experimentăm prezența Duhului Sfânt în noi. My jsme lidé, kteří vlastně experimentujeme tu boží moc v nás.
Suntem preocupați doar de ceea ce se întâmplă între zidurile acestei clădiri sau suntem preocupați să dăm oamenilor cuvântul vieții Evanghelia? A tak se vás chci zeptat v této chvíli, jsme zaměstnáni pouze sami sebou tady v této budově mezi těmito zdmi, anebo jsme zaměstnáni a zaměstnáváme se lidmi, kteří jsou mimo tuto budovu? Nimic nu este mai important în ceea ce ne privește decât să dăm Evanghelia pentru cei nemântuiți. Chci vám říct, že není nic důležitějšího, než to, aby to, co jsme přijali, Evangelium Ježíše Krista, abychom ho dali těm nespaseným. Să predicăm Evanghelia mântuirii celor care au nevoie de mântuire. Abychom, není nic důležitějšího, než abychom kázali Evangelium těm, kteří ještě nepoznali, abychom dali spásu těm, kteří nepřijali ještě. Predikarea Evangheliei nu este o sarcină ușoară. Chci vám říct, že kázání Evangelia není žádným lehkým břemenem. Apostoli au predicat atunci Evangelia și cuvântul lui Dumnezeu ne spune care au fost reacțiile. Apoštole kázali tehdy v té době Evangelium a písmo nám říká, jaké na to byly reakce. Unii erau uimiți. Jedni byli velmi překvapení. Unii erau nedumeriți, nu știau ce să creadă. Jiní si byli z toho zmateni, nevěděli, co si o tom mají myslet. Dar alții își băteau joc, se împotriveau. A jiní se tomu protivili a smáli se jim. Și astăzi, predicând Evanghelia oamenilor, să ne așteptăm la asemenea reacție. A tak vám chci říct, že dnes, když půjdete kázat Boží slovo, budete svědčit, očekávajte úplně stejné reakce. Unii vor fi indiferenți. Jedním to bude úplně jedno, fuk. Alții nu vor ști ce să creadă. Jiní si nebudou vědět, co si o tom mají myslet. Unii se vor împotrivi. Někteří se vám budou protivit. Dar unii vor asculta. Ale někteří budou tomu naslouchat. Pentru aceasta trebuie să fim pregătiți să ne îndeplinim menirea. A právě proto máme být připraveni, abychom naplnili to, pro co jsme byli zmocněni Duchem Božím. Roca Dumnezeu să vă ajute pe voi cei din Aș. Já prosím Pána, aby požehnal a pomohl všem vám, kteří jste tady v Aši. Pe noi cei din Coronini. Stejně tak i nás na Coronini. Să ne îndeplinim această misiune, această menire. Nech nám Pán pomůže k tomu, abychom naplnili tuto misijní práci. Ca ceea ce am primit noi din partea lui Dumnezeu să împărtășim și cu alții în vederea mântuirii lor. Aby to, co my jsme dostali od Pána, sice spásu, abychom mohli ji nabídnout a poskytnout i těm, kteří ještě nemají. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Pán, ať vám požehná. Amen. Amen. Prosím nyní sestru Letalikovou o jednu báseň a potom píseň mládeže. Tato báseň zopakne akorát to, co tady bylo v kazání. Letnice, náš rozum nás zklamal, naša věra nás opustila, naša láska se nedokázala, začali jsme se báť. Lebo z nás samých neostalo už nič, zjednotili jsme se v duchu pokáňa, v našom nič. Bolo nás 120 žijících v bázni Božej, 120 modlitých se, 120 nič nemajúcich, len túžbu po Pánovi, len túžbu poznať jeho vôľu. Scházali sme sa vo vrchnej dvoráne domu. Prišli tí najvernejší, tí 12 i tí 70. Prišli uzdravení žebraci, slepci s očama žiary, malomocní s telom zdravia. Prišli Lazarovci, i ženy spod kríža, i mužovia pohrebu, prišla aj matka Pánova, i jeho bratia. Je prvý deň týždňa, pamiatka letníc, je 9 hodin dňa. Odrazu výchor zuní, ale nie je to výchor, ohromne množstvo volá, ale nie sú to ľudské hlasy, legie trubáčov trubia, ale nie sú to trubky.
To je zpěv, i hudba, i výzva, i rozkaz. To jsou všetky zvuky v jednom. Někdo velký, nejsvětější na zem přichází. Zhromážděně povstává a na hlavy ľudia ohnivé plamienok padá. Plamienok v podobě jazyka. Najskoro je ticho, ticho nesmírného úžasu a potom vykrik. Ľudia zdvíhají ruky k nebu, ľudia zpěvají nový žalm. Hosana najvyššiemu, hosana Beránkovi Božiemu, vele chvála královi neba, vele slava spasiteľovi, Pánovi Ježišovi Kristovi. Ohnivé jazyky vcházají do úst a hymna velebí na celou zemou znie. Jeden v řeči Hebrejov, druhý v řeči Arabo, třetí v řeči Grékov, čtvrtý v řeči Rímanov a další, každý v řeči každé, aká je pod nebom. Stojím v středě rajského šťastia, nadzemského plesania duše. Pán je tu, Pán je mezi námi, přišel si pro moju volu. A tak nahle, ako jelen blesk osvětit zem, tak zrazu blesk Božího ducha zjavuje mi celou pravdu Božiu. Pán Ježíš Kristus je králem nad nebeským a nězemským Jeruzalémem. Je učitelem ľudstva, je najvyšším kňazom, čo seba obetoval za nás. V tuto chvíli Boží duch dává nám dary, dar mudrosti, dar učitelstva, dar proroctva, všetky dary potřebné na spravování církvy. Tuto chvíli poznávám, že ohnivý jazyk je obraz Božího slova, obraz našej zvesti všetkým národům zeme. Celou bytostí cítím, že ma opustil strach. Strach z lidí, strach z nebezpečenstva, strach zo smrti. Duch Pánov je nado mnou. Duch Pánov nové mi srdce dává, nový rozum tvorí. Duch Pánov, blato Šimona, mene na skalu Petrovu. Z milosti Božej prežívám svůj nový rod. Přistupujem k bratom a objímám jich. Všetci plačeme, všetci jasame v duchu Božom, všetci chválíme Boha tak, že ani nepočujeme hlas mladenca. O Peter, celý Jeruzalém sa zbiehá, zo všetkých stran bežia k nám ľudia. Šíkovým se nepletou, naplná
Stal se rok 2005, když jsem s několika z vás, takovou skupinou, navštívil právě sbor bratra kazatele Milutina. Byla taková, jevilo se nám to jako betonová kopka, protože právě stavěli a všechno bylo v betonu a oni během týdne stavěli, v sobotu to zametli a v neděli se tam setkali. A my jsme si tak říkali s bratrem Štefanem, to bychom nikdy nemohli, viď? Scháze na stavbě. A dnes to bratr připomněl ráno. My jsme si asi vzali příklad od nich, protože také ještě jsme to neměli dostavené a už jsme se tady tak rádi setkávali. Od té doby jsem stál mnohokrát za kazatelnou bratra kazatele. Vždy, když tam v létě jsem, mi dává tento prostor a já jsem si tak představoval, jak by mu to slušelo u mě za kazatelnou a nějak jsem si ho tady neuměl představit. Dneska jsem si to vychutnal a přál bych si, kdyby to nebylo naposledy. Ale to, co mé srdce přece jenom v tuhle chvíli tak trochu bolí, je to, že i když jsme tady takhle spolu, všichni a je nám tu dobře, z dnešního slova jsme zjistili, že nemusíme mít společné to, co jsme přišli oslavovat dnes. Možná jsme si podobní, možná jsme z jedné rodiny, možná jsme stejně oblečení, možná máme stejné kravaty, možná máme stejné vzdělání, možná máme stejnou značku aut, stejné domy a byty, ale Pán nám dnes připomenul, že Ducha Svatého nemusíme mít všichni. To mě velmi pozastavilo dnes. Jsme tady spolu a Duch Svatý nemusel dnes sestoupit na každého z nás. Protože, jak jsme slyšeli, on sestupuje pouze na ty, kteří jsou poslušní Božího slova, kterým Boží slovo nevejde v jedno ucho a druhým vyjde, jako by se nic nechumelilo, kteří poslouchají Pána na slovo a zdržují se tam, kde Bůh je chce mít. Dále pak jsou to ti, kteří se společně touží po společenství. Není jim jedno, že jsou tam a ten druhý bratr jinde, ale touží být spolu a touží se spolu modlit, prosit Boží zmocnění. Pak jsou to ti, jak se slyšeli,
kteří spolu neváhají vyjít ven a sloužit všem, kteří ještě nemají to, co mají oni. Mám velkou touhu, aby Duch Boží svatý i dnes se stoupil v plné moci na ty, na který se stoupit může, a aby nás zmocnil. A stejně tak prosím, aby na ty, který ještě se stoupit nemůže v plnosti, aby se dotýkali jejich srdcí. Do té míry, že se stanou poslušnými Božího slova. Že si uvědomí, že tohle slovo je tu proto, aby je přitáhlo blíž. A modlím se, aby poté, co uposlechnou, se otevřeli pro zmocnění. A spolu s námi nejenom sloužili, ale čekali, až se zjeví Pán Ježíš v oblacích. Nemám větší přání, než abychom všichni, jak jsme dnes tady, i s vámi, milí internetoví posluchači, se jednoho krásného dne setkali v nebi. Samozřejmě přál bych si ještě předtím jednou se setkat na Koruniny. Ale nemusí to být. Důležité je setkat se u našeho Pána, u jeho nohou. Nech je on za dnešní den oslavený. Moc děkujeme, bratře kazateli, za to, že jste nás navštívil a že se nám posloužil. Vezměte srdečné pozdravy na Koruniny, na všechny, kteří mě a nás znají. A těm, kteří nás neznají, řekněte jim o nás jenom to dobré. Ať vás Bůh chrání na zpáteční cestě a těšíme se, pokud se nesejdeme tady, že se sejdeme jednoho dne u Pána. I s vámi, milí hosté, se loučíme, jsme rádi, že jste byli s námi, také i s našimi internetovými posluchači, kterým v tuhle chvíli dáváme prostor, aby nás krátce oslovili. Tak dnes nám přišlo po internetu Boží slovo k povzbuzení. Jeden anděl řekl apoštolu Janovi, máme to svědectví ve zjevení, tato slova jsou věrná a pravá. Pán Bůh dávající ducha prorokům poslal svého anděla, aby oznámil svým služebníkům, co se má brzo stát. Hle, přijdu brzo. Blaze tomu, kdo se drží proroctví této knihy. A duch i nevěsta praví přijď. A kdokoliv to slyší, ať řekne přijď. Kdo žízní, ať přistoupí. Kdo touží, ať zadarmo nabere vody života. Ze Žatce děkujeme za lásku Ašského sboru při včerejší krajanské konferenci. Bůh Otec, Syn a Duch Svatý nech ti základním kamenem našeho života. S láskou Adolf Mocek. A ještě je tady PS pro bratra Ilie Milutina. Domnul Ebun s překladem Bůh je dobrý. Tak moc děkujeme i za tenhle vzkaz. I my děkujeme všem vám, kteří jste dnes byli s námi. A zakončíme teď společnou písní číslo 149. Autor písně říká, slyš, Jezu, vzdechy toužebné, oheň dej, nám v srdce naše studené, oheň dej.
prosím bratra, aby vyprosil požehnání. Doamne, Tatăl nostru care ești în ceruri, Otče náš, který jsi v nebesích, venim în aceste momente și aducem înaintea ta recunoștința și mulțumirea noastră. Přicházíme v tuhle chvíli před tebe a přinášíme uznání před tvou tvář. Pentru că ai îngăduit ca în dimineața aceasta să putem sta împreună înaintea ta. Za to, že jsi nám dovolil, abychom dnes dopoledne mohli být před tebou na tomhle místě. Recunoaștem bunătatea ta față de viețile noastre. Uznáváme tvou dobrotu vůči našim životům. Mulțumim că ne-ai dăruit ziua de ieri ca pe o zi specială de întâlnire aici la Aș. Děkujeme ti za včerejší den, který byl pro nás takovým speciálním dnem tady v Aši. Și mulțumim, Doamne, că în această dimineață ne-ai îngăduit să ne aducem aminte de faptul că ți-ai împlinit promisiunea și ne-ai trimis Duhul Sfânt. Děkujeme ti za to, že dnes ráno jsme si mohli uvědomit, že ty jsi splnil svůj slib a poslal si svého ducha. Doamne, te rugăm să ne dai putere ca să îmbinăm cu credincioșia ta, credincioșia noastră. A teď tě moc prosíme, aby si nám dopomohl, abychom mohli uchopit tvoji lásku. Și dacă ne-ai dat înțelepciune ca să-L alegem pe Domnul Iisus Hristos ca mântuitor personal. A když si nám dal tu moudrost k tomu, abychom pochopili a přijali Pána Ježíše jako svého osobního spasitele. Dă-ne, Doamne, înțelepciune să alegem și să decidem să stăm toată viața sub autoritatea Duhului Sfânt. Prosíme tě, aby si nám dal sílu a moudrost k tomu, abychom po celý svůj život zůstali pod tvou autoritou v Pánu Ježíši. Te rog, Doamne, acum în încheiere să binecuvintezi această biserică. Teď v závěru tě, Pane, prosím, aby si požehnal tento zbor. Ai binecuvântat-o cu tot felul de binecuvântări. Požehnal s-o různým požehnáním dosud. Mă rog acum ca să ajut pe fiecare din membrii care o compun să-și împlinească misiunea pe care le-ai încredințat-o. A teď tě prosím, aby si, když jsi požehnal vším možným, aby si požehnal touhou po svědectví každého jednoho člena, všude tam, kde bude. Mă rog să-l binecuvintez pe fratele Alois în slujirea pastorală. Prosím tě, aby si požehnal jejich kazatele v jeho službě. Mă rog să binecuvintez pe toți cei care sunt implicați în slujire, în comitetul bisericii, în slujire administrative. Prosím, aby si požehnal také i všechny ty, kteří slouží ve staršostu a v těch administrativních věcech. Și să răsplătești osteneala tuturor celor din biserica aceasta. A prosím, aby si oplatil veškerou práci a snahu všech těch, kteří tady slouží. Îți mulțumim, Doamne, acum la despărțire. A te prosime, Pane, když se budeme loučit. Pentru faptul că fiecare din noi avem nădejdea că ne vom întâlni odată cu Tine sus în slavă. Prosím, aby právě na tom základě, že se všichni, Pane, těšíme a máme naději, že se setkáme u Tebe ve slávě. Acolo unde ne vom bucura împreună toată veșnicia. Tam, kde se budeme všichni radovat celou věčnost. A împăratului veșnicilor. Tom věčnému Bohu. A nemuritorului. Tomu, který je nesmrtelný. A nevăzutului. Tomu, který je neviditelný. A singurului Dumnezeu adevărat, să-i fie jedinému Bohu, toată slava, cinstea, gloria și onoarea. Ať je veškerá sláva, radost, sláva. Acum și până în veci de veci. Od této chvíle až na věky věku. Amen. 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 Rozejdeme se v Božím požehnání.